Tak svoboda. Co to je svoboda? Svoboda je, že jste volnej. Utéct od nás není problém. To je první myšlenka každého chlapce, který se k nám dostane. Je na nás, na odbornicích, abychom ho přesvědčili, že tím vůbec nic nevyřeší. No tak hlavně, nebej drzej, nekouři mimo prostor, poslouchat, no. Tak pojď dál, Jirko. Posaď se. Víš, kde jsi? V postáku. No, přesně takhle se to nemenuje. Jmenuje se to Diagnostický ústav pro mládež. A ještě by mě zajímalo, víš, proč jsi tady? Měl jsem hodně absencí, utíkal jsem z domova, a pak jsem měl průšek s autama. Náš diagnostický ústav je školské zařízení, kam jsou umisťováni mladiství chlapci ve věku od 14 do 18 let, s nařízenou soudní, ústavní nebo ochranou výchovou, nebo na žádost rodičů. Ve dvou měsících probíhá komplexní vyšetření na úseku psychologickém, pedagogickém, sociálním, pracovním i výchovném a tvoří podklad pro další rozmisťování svěřenců do dalších ústavů. Tak tohle je tvoje skřínka, jo? Co to polož na zem? Než se oblíkni, ty věci, když se na sebe se oblíkneš, tady máš košily. No tak začalo to asi v 15 letech, kde jsem se na učilišti, do kterého jsem začal chodit. Chytl jedný party, která dělala byty. A později teda jsem se s nima svezl. Když se na to přišlo, dostal jsem za to 6 měsíců nepodmíněně, který jsem si teda odkroutil v Lipkovicích. A byl jsem zařazen do diagnostického ústavu, no a nyní čekám, co se mnou bude dál. Tak jedem, hoči, jedem, protáhněte se, odpalíte. Ježíš, máma. Ta holka, to je věc, pro kterou vlastně jsem celou tu dobu žil, na kterou jsem se těšil ven. Tak já jsem byl na začátku školního roku ve škole a pak až na konci školního roku ve škole, jinak ne. Mě to nebavilo. Základem našich výchovných metod je denní řád, jeho přesné časové rozvržení. Každý jednotlivec je hodnocen podle svých schopností a možností. Hodnocení jednotlivce vytváří podklad pro hodnocení kolektivu. Nastává tedy tlak kolektivu na to, aby každý jednotlivec splnil to, co je předepsáno denním řádem. Tak pro mě je to tady svoboda, protože já jsem přišel z NVU. To je nápravně výchovný ústav Lipkovice. Tohle je to vlastně takový internát. Vítám vás na 473. Účku. Vítám mezi námi soudružku Roubalovou, soudruha Němce a vás, milí svěřenci. Sedněte si. Já bych teď chtěla poprosit některý z těch starších kluků, jestli by mohli těm novým říct, co je to vůbec účko. Proč se tady takhle v pondělí pravidelně scházíme? Schází se to tady proto, aby se tady řešili problémy mezi chovancema, problémy s vychovatelema, šikany. Takže jaký jsou, kluci, ty zásady účka? No tak jednak je to, že jsou svěřenci mezi sebou, že jsou upřímní. Pak jako, že účka je beztrestný, že může každý, co chce říct, jaký má pocity. Rozdíl našich chlapců s jinými vrstevníky je v podstatě minimální. Měli jedině smůlu v tom, že vyrůstali v jiném prostředí, bez nějakých požadavků na kázeň. Kdyby měli tyto požadavky od samého začátku, tak by tady nikdy nebyli. Takže tam to máš perfektní, hele. Tam jsou kluci opravdu, kteří vexujou, ale fakt perfekt Havlíček, ten má být vyhozený za to, že tam vyvexoval, hele, kluka tam tak oblbile. Víš, na ty džiny z tu sexu. On mu vzal ty džiny a prodal, víš, za kolik?
Co myslíš? Jsme za tím jiným klukem prodal to za 500. Ten kluk 14 dní čekal na 500 a nepřines ani hele floka. A ještě mu svlákal hubu. A dost ty vážně. Byl jsem v koneckém ústavu, když jsem byl malý, kdy mě tam dala vlastně matka, je nás takhle 16. Pak jsem byl postupně přemístěn do Nemyšle, Krompachu, diagnostický ústavu v Krči, na Táboře, v Dobřichovicích. Z Dobřichovic mě přemístili do rodního maršova, kde jsem byl 2 roky. Tam jsem si zařizoval práci, které mi nevyšly ani jedna. S pomocí paní inspektírkou a výchovního pracovníka Kuchty, který mi zařizdili Inter Zelený pruh. Tam jsem se dostal a měl jsem tam pozdní příchody na Inter, většinou kvůli holkám. Za to mě taky vyhodili. Tak já mám úplně normální rodinu, bráchu, všecko. Jenomže mě to bylo právě způsobeno tím, že sociální pracovníci se zdálo, že můj věk pro tu trestnou činnost je tak malý, že jako ta ochrana a výchova bude tak nějak zapotřebí. No. Já osobně dbám na to, aby svěřenec se u nás dobře najedl. Ale naprosto nestrpíme, aby zůstávaly nějaké zbytky, které si nesmí dovolit nikde, ani doma, ani u nás. Jsem se zadlužil, jsem potom měl velký dluhy a kluci na mě naléhali, bych jim to vrátil. Jsem už v tom, jsem si udělal maketu pistole a z punčochu jsem si vzal, šel jsem do baráku nějaký cizí ženský a jsem chtěl peníze, aby mi dala, a mě nechtěla dát, tak jsem mi ukradl peněženku, nebylo 230 korun. Potom se na to přišlo, jsem dostal podmínku a ochranou výchovu, no a jsem se dostal sem. Zahajuji týdenní hodnocení pro tento týden. Skupina číslo 1. Limit 29, splnil na 35, 18 korun kapesného. Pro tento týden společná vycházka, ano? Yes. Limit 29, dosáhl 32, o 16 korun kapesného. Na vycházky tady je to jedno za 6 neděl. Já si teda kluk plně dobře. Když mě pustí, tak chci znovu se učit, novou školu mít, přestat kouřit, tak jen tak mírně pít. A potom bych si našel nějakou holku nebo někoho, kdo by mě měl rád. Začal bych nový život. Bez kontroly? Ano. Bezpečnost, nic, v pořádku? V pořádku. Víš, jak se do toho koukal? Tak. Pořádně. Tak dobrý den, já jsem sociální pracovnice a já vám ho za chvíli zavolám. Počkejte si. Tak se přijítejte z rodiči a můžete si ho odezdat. Můžeš se tady přivítat a víš, kam si můžeš tak po svoji odvíz. Když jako vás tak nějak zavřou, tak ty první dny to jsou nejhorší. To prostě si přemýšlíte furt o tom, co byste dělal v civilu. A zrovna ty první dny jsem tam byl sám a ty 3 dny bylo hrozně krásně. Tam bylo ticho na té chodbě a to bylo něco hroznýho. Za tak krátkou dobu nemůžeme odstranit všechny špatné návyky, se kterými chlapci k nám přicházeli. Úspěšnost našeho systému je relativně vysoká. Představuje zhruba 30 až 50 %.